opravu povrchů cest v majetku města má i na letošek v plánu Rožnov pod Radhoštěm. Každý rok se snažíme o něco vylepšit stav cest v Rožnově a i v roce 2021 to nebude jiné. Letos do oprav dáme zhruba 10 milionů korun. V první části roku, zhruba do konce června, budeme investovat 7 milionů v 7 oblastech a jsem moc rád, že se nám na to podařilo asi polovinu získat z dotace z Ministerstva pro místní rozvoj. Celkově letos město nechá opravit přes 2,5 kilometrů cest. Práce na prvním úseku mají začít v pondělí 19. dubna. Opravy komunikací začnou na ulici Tršová a poté budou pokračovat na ulici Zuberská, ulici 1. máje a ulice Bajerova. Následovat bude ulice Nerudová a Pletarská. Poslední ulici, ve které se bude opravovat komunikace, je ulice Kulturní. Tyto práce přijdou na necelých 7 milionů a hotovo má být do konce června. Souběžně se bude opravovat i na jiném úseku. Na začátku června se bude opravovat další komunikace za celkovou částku 2 miliony 800 tisíc v oblasti Hranička Lás. Chtěl bych poprosit řidiče, aby byli trpěliví a opatrní při opravovaných úsecích, protože všichni jsme rádi, že se to udělá, ale chvilku je potřeba vydržet. Zásadnější opravy povrchů cest v majetku města Rožnov zaplatil v předchozích letech. Letos dá peníze do menších oprav výtluku a povrchů poškozených po zimě.